Kdysi dávno stvořil Bůh bytost jménem Lucifer. Byl stvořen slavný a krásný a věrně sloužil až do stvoření lidstva Bohem. Kvůli své pýše a žárlivosti svedl Adama a Evu ke hříchu a snažil se Bohu ukázat, že lidé nejsou způsobilí zdědit požehnání, která jim byla slíbena. Satanova obvinění se po celé generace zdála být nevyvratitelná, dokud muž jménem Job nenabídl záblesk naděje pro celé lidstvo. Asi 400 let po celosvětové potopě přišli všichni andělé, aby se představili Bohu. Byl mezi nimi i Satan. Andělé s napětím naslouchali, jak Bůh a Satan uzavírají sázku kosmického významu. Bylo to napínavé a všichni čekali, co se stane. Víte, před tímto rozhovorem se Satan potuloval po zemi, pokoušel potomky Evy k hříchu a obviňoval je z toho, že selhali. Povstal však jeden člověk, kterého Satan jakoby ignoroval. Jmenoval se Job, muž, který byl bezúhonný a poctivý. Job, známý jako největší muž východu, pravidelně obětoval oběti pro případ, že by některé z jeho dětí ve svém srdci proklelo Boha. Byl to muž, který se skutečně snažil žít spravedlivým životem. Muž, který, jak se zdálo, udržoval Boží obraz lépe než mnozí před ním. Satan však zpochybnil srdce, které se skrývalo za spravedlností Joba. Byl přesvědčen, že Jobova víra spočívá spíše v požehnáních, která mu Bůh dal, než v Bohu samotném. Prohlásil, že kdyby Bůh Jobovi odebral požehnání, určitě by ho proklel do tváře. Bůh, který chtěl vyzkoušet jeho víru, souhlasil. A od té chvíle se Job dostal do rukou ďábla. Veškerý jeho hmotný majetek byl zničen a celá jeho rodina a služebnictvo kromě manželky za tragických okolností zahynuli. Ale místo toho, aby před Bohem utíkal nebo ho proklínal jako jeho předkové, Job nezhřešil tím, že by Boha obvinil ze špatného jednání. Ale byla tu ještě jedna věc, kterou měl Satan ještě udělat. Poslední trik, který měl schovaný v rukávu. Andělé se znovu shromáždili v Boží přítomnosti a Bůh se Satana znovu vyptával. Připomněl Satanovi, že jeho úsilí proti Jobovi se ukázalo jako bezvýsledné. To nebylo pro Satana dobré, protože kdyby tento člověk dokázal odolat jeho vábení, byl by nucen uznat, že Bůh měl pravdu a byl by z něj před všemi nebeskými zástupy udělán hlupák. A tak se na Boha opět obořil a spochybnil jeho milosrdenství. Úder na jeho tělo a kosti řekl, pak tě jistě prokleje do tváře. Bůh opět souhlasil, ale dal jasně najevo, že Satan nesmí vzít Jobovi život. Job byl pokryt od hlavy až k patě puchýřovitými vředy. Jeho situace se stále zhoršovala. Přesto všechno však Job svého pána nikdy neproklínal. Poprvé v historii lidstva jedno ze satanových obvinění nevyšlo. Jeho slib, že se Job bude rouhat Bohu, se nesplnil. A jako odměna za jeho vytrvalost byl Job povýšen dvakrát výše, než když to všechno začalo. Díky Jobově věrnosti dosáhlo lidstvo svého prvního malého vítězství a uštědřilo Satanovi malou, ale potupnou porážku. Pro lidstvo však nebyly věci jen nadějné. Ačkoliv neproklínal Boha, Job přesto musel činit pokání za některé své jednání. Nedosáhl dokonalosti a stále si nezasloužil Boží milosrdenství. Před svatým Bohem stále byl zahalen ve špinavých hadrech. Nebeským zástupům a zejména Satanovi bylo jasné, že lidé mají problém dostát svému postavení nositele obrazu Božího. Lidstvo bylo stále ztracené, tápalo ve tmě a skládalo si dohromady vlastní představu o tom, co znamená poslouchat Boha a odrážet jeho obraz. Bůh tedy lidem zjevil něco, co by pomohlo obnovit jejich vztah a něco, čeho ďábel rychle využil. Přibližně 640 let po Jobovi dostal muž jménem Mojžíš od samotného Boha zákon. Systém, v němž lidé mohli odčinit své hříchy tím, že místo nich obětovali zvíře. Bůh nabídl dočasné řešení problému lidského zla, na které Satan znovu a znovu upozorňoval. Ale bylo to opravdu jen dočasné řešení. Satan věděl, že obětování býků a kozlů není schopno skutečně uspokojit Boží hněv a očistit lidi od hříchu.
Věděl, že miliony zvířat, která byla každoročně poražena ve jménu Boha, nemohou nikdy validovat lidstvo jako rasu. Věděl, že Bůh si ani nepřeje oběti zvířat. To bylo něco, co mu bylo jasné. Ve světle toho Satan využil nově daného zákona, který Bůh dal svému lidu, a viděl velký úspěch v pokoušení mnoha lidí, aby ho neposlechli. Zákon totiž osvětloval rozdíl mezi dobrem a zlem. Satan přesně věděl, co se Bohu líbí a co neschvaluje. Tomu značně usnadňovalo práci. A způsobovalo to, že se celé generace králů nechali svést na scestí cizími manželkami, nečistými činnostmi a vlastní sobeckou pýchou. Opět se zdálo, že boží řešení lidského problému posloužilo jen k posílení ďábelských argumentů. Dokud budou lidé hřešit, zaslouží si smrt. Hospodin pohlédl z nebe na lidské děti, aby zjistil, zda jsou mezi nimi ti, kteří chápou, kteří hledají Boha. Všichni se však odvrátili. Každý z nich se potuloval po zemi ve špinavém oděvu svých hříchů. Nikdo nebyl spravedlivý, dokonce ani jediný. Více než 1000 let. Po zavedení zákona viděl prorok jménem Zachariáš něco neuvěřitelně zajímavého. Přestože mezi starými proroky hrál Zachariáš jen podřadnou roli, byl jedním z mála lidí, kteří se setkali s jednou z nejzáhadnějších postav historie. Bytost, která se v záblescích zjevovala Zachariášovým předkům. Bytost, která měla sehrát rozhodující roli v nadcházejících událostech. A bytost, která měla znamenat katastrofu pro Satanova obvinění. V době Zachariášova vidění sloužil jako velekněz muž jménem Josue. Vzhledem ke svému výlučnému průchodu k Bohu, musel velekněz dodržovat přísné zákony o čistotě a často byl považován za nejsvětějšího mezi lidmi. Přesto Zachariášovo vidění začínalo tím, že Josue stál před svými muži a bytostí, oblečen do špinavých hadrů. Objevil se Satan a začal Josueho před Bohem a bytostí obviňovat. Tohle je ten největší z nich? I ten nejsvětější z lidí je pokrytý špínou a blátem? Jakou? Mají šanci v boží přítomnosti. Proč? Je už konečně. Nezničíš. Bůh už slyšel dost. Bytost před Josuem ďábla pokárala a umlčela ho navždy. Pak se obrátila k Josuovi a řekla těm, kteří byli poblíž. Svlékněte mu jeho špinavé šaty. Satan naprosto nevěřícně poslouchal, jak bytost říká Josuovi následující slova. Sňal jsem tvůj hřích a obléknu tě do krásných šatů. Satan musel namítat, ale tak to nemůže být. Neudělal nic, čím by si zasloužil být očištěn. Pokud něco, měl by být zničen. Ale bytost, ignorující Satanova obvinění, jim řekla, vy jste lidé, symbol věcí budoucích. Všemohoucí pán říká, odstraním hříchy této země během jediného dne. Satan naslouchal. Zmaten slibem, který byl vyřčen. Slibem, který vymaže všechnu jeho neúnavnou práci. Všechna jeho obvinění a veškerou jeho autoritu. Za jediný den. Ale jak je to vůbec možné? A kdo je ta bytost, která tyto věci říká? Bytost, která mluvila k Josuovi, byla dobře známá jako Anděl Hospodinův.